Ahoj. Dále teda z dnešního videa jdu už od veličky, ať se namočil pas, maximálně jako jenom ty kraťase, jinak do vody jsem se neozvážil sám, protože nemám žádné kamarády, tak to chápete, doufám. Někdy tam já půjdu za více lajků do té vody. A nebo víc nejlepší komentáře, tak půjdu do té vody. Úplně celý. Teďkom ne, protože mám strach. A to veliký strach. Jestli mi nevěříte, tak mi věřte, že jsem měl strach. Veliký strach. Fakt jsem měl veliký strach. Protože jsem tam nechtěla natáčet, protože tam už je hodně lidí. A když to říkám, tak to říkám do brandy, protože fakt tam je se fakt brandy.